Dobré odpoledne, dámy a pánové. Já jsem si pro vás připravil prezentaci ohledně otevřeného dynamického tiskopřenosového systému Checklight pro data a speciální aplikace. Zde můžete vidět osnovu. Nejprve se zmíním vlastně, co si můžete představit pod slovní spojení Checklight, pak zmíním zařízení, které vlastně Testnet vyrábí už zhruba 13 let a vyvíjí na tom svůj vývoj, nasazení v síti Testnet 2 a infrastrukturu pro přenos speciálních aplikací, teda přenosu času a frekvence. A závěrem se zmíním v krátkosti zhruba ve 4 slidech ohledně detekce ohrožení infrastruktury a optických vláken. Tak. Zde na tomhle slidu můžete vidět, jak vypadá logo Checklight nové a znamená to vlastně překladu takzvané české světlo. Pod tímto ochrannou známkou vlastně, už jsem se zmínil, Testnet vyrábí své zařízení. Jedná se především o optické přepínače, variabilní multiplexery a další speciální zařízení pro různý přenos dat a aplikací. Na níže uvedených odkazech se můžete dozvědět více a dále v prezentaci. Jedná se především o kompletní řešení otevřeného přenosového systému, využívá komerčně dostupných transceiverů a Testnet má zkušenosti více jak 13 let s vývojem daných zařízení. Co je velice zajímavé, tak v síti Testnet 2 a i v zahraničí je nasazeno více jak 130 těchto zařízení. A co je velice důležité, je využita vlastně efektivní kapacita optického vlák, tak zde, kde probíhá přenos jak v C pásmu, L pásmu, tak obousměrný přenos. Získali jsme 13 patentů v rámci České republiky, Evropy a Ameriky. Aktivní vlastně prvky pro nás vlastně vyrábí pod licencí Cessnetu vlastně Optocon, RLC, Montebrax Optics a Czech Optical Solution. Na tomhletom slajdu bych chtěl znázornit takovou jednoduchou topologii DVMkové sítě, kde na začátku té trasy máme variabilní multiplexer, do kterého vstupují vlastně optické kanály, které se pak demultiplexují do DVM kanálu, vstupuje to do optické zesilovače. Uprostřed trasy můžeme mít rekonfigurovatelný optický add drop multiplexer, který nám umožní dané kanály nastavit jako které jsou průchozí, který můžeme přidat do dané trasy v daném uzlu a dát vlastně do další linky. Pak zase optický zesilováč a na druhé straně dochází k demultiplexaci DVM kanálu na jednotlivé lambdy. Tak, teďka se zmíním trošku více k jednotlivým zařízením. Zde vlastně Cessnet začal svůj vývoj prvně vlastně optickými zesilovači, kdy započal vývoj zhruba v roce 2004. Věnuje se, aby vlastně optickými zesilovači šlo přenést, nebo aby jsme využili to optické vlákno efektivně, takže pro přenos C pásma, L pásma a obousměrných přenosů různých aplikací. Jedná se o koncept, který je založen na EDFA optického zesilovače, to znamená erbium dopovaných vláknovým zesilovačem, kde dochází zesilení přímo v erbiumovém vlákně. Zesilovač vlastně jsou v provedení dva v jednom, to znamená, že moduly v sobě obsahují jak booster, tak preamp. Je určitě vám známo, že booster je výkonový zesilovač, který se nasazuje na začátku optické trasy, preamp je předzesilovač, tím případně na konci trasy a linkový zesilovač je patrné z názvu, že se umisťuje uprostřed trasy. Což je znázorněno vlastně tady na... Pardon. Což je znázorněno tady na obrázku a můžeme vidět nějakou výkonovou bilanci, jak jednotlivé lambdy vstupují do MUXu, zhruba kolem výkonu 0 a dBm. V MUXu dojde k utlumení, v boostru jde ke skokovému zesílení a zde můžeme vidět vlastně utlum toho vlákna, jak daná lambda vlastně ztrácí svůj výkon, pak opět dojde ke skokovému zesílení a takhle to dá až ke konci, až na konec trasy.
CESnet vlastně vyvinul různé druhy těchto optických zesilovačů. Už jsem se zmínil o oboustranném zesilovači, jeho vylepšená verze zesilovač BD 0 se o tom se zmíním později. A tady kolega vlastně Ondřej Číp se zmínil o nějakém standardu, co máme u nás v laboratoři. Tam jsme vyvinuli vlastně speciální zesilovač, takzvaný celá PM-kový zesilovač, který vlastně který zachovává polarizaci. Posledním druhém vlastně optického zesilovače, který jsme začali vyvíjet, bylo zhruba koncem roku 2018. Jedná se o zesilovač, který je určen pro CDN aplikace. Zde máme, zde můžete vidět první prototyp, jak vypadal obousměrný zesilováč, jeho první nasazení, kde bylo nasazení mezi díkou a ústavem u VUGKT, znamená to výzkumný ústav geografiky, kartografiky a topografie. Další nasazení tohoto zesilováče je především mezi trasou Brnem a Prahou, kde kompenzujeme vlastně útlumovou ztrátu délky vlak na zhruba 306 kilometrů, pak na trase Brno-Temelín a plánujeme a máme částečně rozpracovány trasy Brno-Ostrava a Brno-Vídeň. Co je poměrně dobrý na tomto zařízení, tak dochází ke sdílení vlastně fotonických služeb na jednu vlákně, což znamená, že dochází jak přenosu dat v C pásmu, L pásmu, tak i přenosu například času a frekvence. A to díky tomu, že vlastně v trasi je přiřazen vlastně pasivní filtr, který nám vlastně vyhrazuje v C pásmu daný kanál pro přenos těchto aplikací. Tady je vylepšená verze obousměrného zesilovače, takzvaný Nolalays. Podle názvu je jasné, že se jedná o zesilovač, který nám vlastně potlačuje nežádoucí efekt samovolného laserování, který nám vzniká během přenosu, což je znázorněno třeba modrou barvou. Tou červenou barvou je už ten signál, dalo by se říct, vykompenzován a je to dáno tím, že je správně nastavená pumpa obousměrného zesilovače. Jak vlastně k jednotlivým zařízením vlastně od checklightu vlastně přistupovat nebo jak ji nastavovat, monitorovat, jsou tři vlastně základní možnosti. První možností úplně tou nejtrivialnější je připojíme k ní monitor a klávesnici. Pak jsou dvě možnosti ohledně vzdáleného přístupu pomocí SSH protokolu a konzoly, to vidíme zde, kde jsou nějaký výkony na pumpě a nastavení vlastně gainu. Velice uživatelským prostředí je vlastně to webové prostředí, kde na tomhle prostředním obrázku můžete vidět, jak vypadá vlastně webový rozhraní pro optický zesilovač. Značka, vstupní výkon, který vstupuje do zesilovače, gain, kolik nastavíme zesílení, co je na výstupu a samozřejmě popis jednotlivých portů, ať víme, odkud kam se z těch signál šíří. Na poslední obrázku zde je znázorněn optický připínač rekonfigurovatelný, v disky horní části je naznačeno schéma, ať ten daný technik, který to nastavuje, ať ví, jak je to udělaný, ať nenastavuje nějaký parametry, který by mohly dojít k třeba zničení toho zařízení. Spodní tabulka nám ukazuje vlastně vlnový plán, kde jsou jednotlivé lambdy a v této kolonce je možnost nastavit, jestli ten kanál bude přidaný, odebraný, anebo jestli bude průchozí v daném vlastně uzlu sítě. A tady vám chci chvilku představit variabilní multiplexer. Jedná se o zařízení, který vlastně slučuje jednotlivé lambdy do DVDM kanálu a na druhém konci vlastně sítě je takzvaný demultiplexer, který plní opačnou funkci. Variabilní znamená, že dokážeme vlastně jednotlivé ty lambdy, co vstupují do multiplexeru, utlumit na požadovanou výkonovou úroveň, aby došlo pak k zesílení všech kanálů vlastně stejně. Tohle zařízení je specifický dobrý v tom, že má další externí monitorovací port pro připojení dalšího zařízení, třeba klasického demultiplexeru, což nám pak umožňuje, aby jsme vlastně na webovém rozhraní toho VMUXu mohli vidět, jaký lambdy vystupují z toho demultiplexeru. Tohle zařízení je převážně jsme nasadili vlastně na
na linkách, vlastně přeshraničních linkách mezi Brnem Bratislavou, Brnem Vídní a dalšími linkami jako Brno Ostrava, Brno Jihlava a tak dále. Je to poměrně hodně nasazované zařízení. Co je podstatný, tak tohle zařízení má v sobě optický kanálový monitor, takzvaný optical channel monitor, který nám vlastně dává informaci o tom, jaké kanály tam jsou a o jakém výkonu. A na základě toho pomocí VOA můžeme utlumit požadovanou úroveň. Zde bych chtěl ukázat takovou novou verzi optického rekonfigurovatelného AD-drop multiplexeru, takzvaný RoADM. Jedná se o jedna u řešení, kde v sobě má vystavený vlastně wavelength selecting switch, vlastně takový přepínač optický, který má v sobě rovnou integrovaný OCM-ko, což je taky podstatnou výhodou. Jedná se o jedna u pizza box a je nasazen vlastně v Chebu a byl použit minulý rok tady na konferenci, kde jsme demonstrovali vlastně vláčkové demo, které nám ukazovalo, jak milé vláček projede přes návěstidlo, že dojde k přerušení optické trasy a optický přepínač nám vlastně přepne linku na požadované vlákno a může probíhat dále vlastně přenos ve 4K videu. Toto zařízení se dále bude nasazovat vlastně i v současné době řešíme takzvaný pražský okruh, kde těchto zařízení bude nasazeno, myslím si, že 3, abych nekecal. Bude tam pak ukázaný schéma později. Mám tu přesním, zde je velice podobné zařízení jako předchozí. Předchozí s tím rozdílem, že nám vlastně, slouží k směrování kanálu z vlákna do vlákna jiné linky. Tohle zařízení v provedení třetího stupně je vlastně nasazeno v Jindřichově Hradci. Můžeme říct, že se jedná vlastně o třístupňové RoADM. A zde vlastně můžeme vidět zde interface vlastně tohoto vlastně selektivního připínače. Zde vlastně máme linku Jihlava, Jindřichův Hradec, České Budějovice a v každé vlastně pro každý kanál, který tam je, můžeme nastavit vlastně kam ten kanál bude směřovat, do jaké lokality. Na tomhletom obrázku jsem vám chtěl ukázat, jak vypadá, když pomocí OCM modulu ve VMUXu, jak nám měří vlastně kanály na jednotlivých lambdách. Zde můžeme vidět, že zde v kolonce VMUX jsou připojeny dva kanály 26-27, jsou zhruba o výkonu kolem minus 16 dBm a zde vlastně je připojený vlastně do toho druhého monitorovacího portu vlastně ten pasivní demultiplexer, který nám říká, že ty kanály zhruba jsou o výkonu kolem minus 5 dBm. Tak, dostávám se poměrně nové záležitosti, kterou v oddělení řešíme a vyvíjíme, takzvaný SDN, takže co je to SDN, protože je pro nás zajímavé, takže zkrátka SDN znamená softwarově definované sítě. Můžeme říct, že sítě už nejsou neměnné a že důraz je kladen na schopnost reagovat na rychle se měnící se požadavky, řečeno větší provoz okolo různých akcí, například Vánoc, deadline na různé konference, slevové akce a tak dále. A především umožňuje tahle ta možnost efektivně využití vlastně infrastruktury. Když to přeženu, tak vlastně můžeme říct, že všechny tady takové ty zařízení, co vám představili, se můžeme říct, jsou hloupá a je důležitý vyvinout na ně kvalitní vlastně software, který je bude řídit. Použili jsme k tomu vlastně současné zařízení, které máme, došlo takzvané modernizaci a vzniká tak a SDN ovládání používáme vlastně netcon protokol a yank formát konfigurace. Zde obrázek máme známý, je tady vlastně obrázek z demak, který vlastně jsme prezentovali na mezinárodní konference TIP, kde jsme už měli vyvinutý vlastně SDN RoADM, kde byl kladný ohlas na tohleto zařízení. Mohli jste si všimnout tohoto dema i tady na konferenci, kde kolega Honza Kundrát vlastně vám může popsat, jak demo funguje. Jedná se o to SDN RoADM, který vlastně vývoj byl započat
někdy v roce 2018. Jedná se o modulární FlexiGrid Colorless Directionless vlastně řešení. A co je podstatné, tak tohleto zařízení je transparentní pro přenášené kanály. Je jedno, jestli budu sebou přenášet koherentní kanály nebo nedigitální, jako například sensing nebo čas a frekvence. Jedná se o modulární architekturu a flexibilní řešení. Když jsem řekl Steadenau Radium, tak se jedná o dvě krabičky. Je jedna krabička v provedení 1U, na jeden stupeň, to znamená pro každý dálkový směr, a další jedna u krabička pro připojení nezávislých ad drop skupin, takzvané lokální připojování. A u tohoto zařízení jsme poprvé vyvinuli takzvanou hot swap řešení zdrojů a ventilátorů, což znamená, že z pohledu servisu je to příjemnější, proto technika pouze může vysunout část, vlastně jeden modul z toho zdroje z té šachty, druhé může tam být, to znamená, že redundantní napájení je zachováno, a u těch ventilátorů je řešeno, že pouze se odšroubují šroubky na zadním panelu a celý panel s ventilátorama se vytáhne a můžete strčit nový panel s novýma ventilátorama. Tohle má velkou návaznost na Radium, je to vlastně poměrně nová záležitost, jedná se o optický zesilovač, který je vlastně určen pro ty 7 aplikace a je koncipován tak, že by se měl umístěvat zhruba každých 100 km na trase. Opět má v sobě integrovaný takzvaný OSC kanál pro VES a i směry. Je to z toho principu, pokud by došlo k nějakému výpadku, tak můžeme vzdáleně na tomto zařízení pomocí inventového kanálu vypnout třeba pumpu toho zesilovače. Opět zase řešení hot swap, řešení zdrojů a ventilátorů. Tak, nyní se dostávám k nasazení v síti CESNET 2. Využívá se koncept vlastně jak pár vláken, tak jednoho vlákna obousměrný přenos. Na obrázcích můžete vidět rozdíl, kdy u páru vláken vlastně a jednoho vlákna jsou totožná zařízení, jen s tím rozdílem, že u jednoho vlákna je pasivní součástka takzvaný bandsplitter, který nám vlastně rozděluje, dalo by se říct, provoz těch lamp, které nám určuje, jaký lampy mají být pro směr například Brno-Praha a který pro směr Praha-Brno. Koncept využití jednoho vlákna nám dává poměrně úsporu zhruba 40% z pronájmu vlákna. I když je použito 40 kanálů, což si myslím, že bohatě dostačující. Tohletou vlastně otázku nebo tímhle tím řešením se věnoval náš bývalý kolega Stanislav Šíma, který vypracoval studii, vlastně, který zde se můžete na tomhle odkazu více dočíst, jak to bylo řešeno a myšleno. Už jsem se zmínil, je zhruba nasazeno nějakých 130 zařízení, jak v naší síti, tak v zahraničí. Je nasvíceno zhruba 5830 km temných vláken a zhruba, když se podíváme na koláčový graf, tak 64% je pomocí vlastně vyvíjeného systému Checklight, 26% je komerční systém Cisco a zbylých 10% je takzvaná šedá optika. Pokud se zaměříme na ten Checklight, tak 23% z toho koláčového grafu jsou nasvíceny jednovláknové trasy a 41% jsou párové trasy. Zde můžeme vidět, jak vypadá vlastně síť CESNET 2. Je poměrně rozsáhlá ta síť velice významnými popy nebo prvky v té naší síti je samozřejmě Praha, Brno, Ostrava. Díky Praze se dostáváme vlastně do panevropské sítě JANT, kde jsme připojeni do Frankfurtu. V Brně zase dostáváme do národních vzdělávacích sítí, do sítě Aconet, to znamená do Rakouska, a do sítě SANET, to znamená, to je Enrenka pro Slovensko.
a z Ostravy zas do polské sítě Pionýr. Zde na tom schématku už jsem se o tom zmiňoval, jedná se vlastně takzvaný upgrade vlastně pražského okruhu, kde je nasazeno, kde jsou nasazeny teda ty tři opticky rekonfigurovatelné Adobe multiplexery. A pod tímhle tím schémátkem je vlastně mapka, kde jsem se chtěl zmínit o tom, že na naší technologii, které vyvíjíme, jsme dokázali uskutečnit přenosy ve 300 giga. S tím rozdílem, že museli jsme vlastně v Brně vlastně mezi trasou Praha-Brno a Brno-Vídeň jsme museli přidat jeden optický vlastně zesilovač mezi propojením vlastně mezi sály v Brně. Nyní se dostávám vlastně k infrastruktuře pro přenos speciálních aplikací. Jak to funguje, vlastně se zmínil kolega Ondřej. Využíváme vlastně temných kanálů, jak v DVDM, CVDM, tak samozřejmě jednovláknových tras. Vlákna sdílena z daty, kde je vyhrazen 400 nebo 800 GHz kanál. Můžeme mít jak pasivní, tak aktivní řešení. To aktivní se liší pouze v tom, že jsou tam využity optické zesilovače. Takhle vypadá v současné době infrastruktura, jakou využíváme. Samozřejmě máme zprovozněno zhruba kolem 900 kilometrů. Jedná se o Praha-Brno, Brno-Temelín a máme rozpracováno vlastně trasy z Brna do Vídně do Bevu a z Brna do Ostravy. Tady tímto slidem jsem vám chtěl demonstrovat, jak to vypadá v realitě, když vlastně například tady trasa Praha-Brno je realizován vlastně přenos C pásmu, L pásmu a obousměrném kanálu, kde můžeme vidět, že modrou linkou je znázorněn přenos pro C pásmo, červenou pro L pásmo a zelená vlastně pro přenos těch speciálních aplikací. Mohli jste si všimnout, že pro klasický přenos dat jak v C, tak L pásmu je pouze využito čtyři zesilovací vlastně uzly v Praze, Potěhách, Mostišti a v Brně a pro vlastně speciální aplikaci pro přenos času a frekvence jsme museli zřídit vlastně nový úzel v Břežanech. Je to z toho důvodu, že ten úsek už byl na hranici vlastně přenosu těch aplikací kvůli tomuto velkému úseku zhruba 27 decibelů je poměrně dost. Proto jsme byli nuceni vlastně ještě semka přidat jeden obousměrný zesilovač. Zde na tom vrchním grafu můžete vidět, jak je to řešeno, že v C pásmu jsme si ukrojili část vlastně pro přenos času a frekvence. Je to zhruba v rozmezí od 1540 do 1546 nanometrů. Tak, zde je ukázka trasy, vlastně, kdy došlo k propojení Ústavu přístrojové techniky a UJV Řeš, kde byla využita současná vlastně trasa mezi Prahou a Brnem, kde je vlastně použit 8 GHz kanál a mezi úseky Praha a UJV Řeš byl využit pasivní vlastně kanál bez žádného zesilování. Na tomto obrázku jsem vám chtěl ukázat, jaké jsme dosáhli stability. Bez žádné aktivní kompenzace bylo dosáhnuto stability řádu kolem minus 10 na minus 14 a s aktivní kompenzací kolem 10 na minus 18. Zde můžete vidět, že v rámci smluvního výzkumu jsme ještě zrealizovali čerstvě nově zhruba koncem roku 2018 vlastně spoj mezi UPT Brno a UJV Temelín, kde bylo použito 6 obousměrných zesilovačů vlastně ke kompenzaci vlastně útlumu vlákna a filtrů. Je tam vyhrazený vlastně po celé trase, je tam vyhrazený 400 GHz vlastně aktivní kanál a bylo docíleno relativní stability zhruba v řádu kolem 10 na minus 16. Tak, dostávám se závěr k mé prezentaci, budu se věnovat vlastně detekci ohrožení infrastruktury optických vláken.
Důvod, proč jsme to začali řešit, je z toho, že z ničeho nic třeba dojde k přerušení optické trasy a člověk musí se zajímat, co se stalo, jestli došlo vlastně k přerušení překopnutí optického kabelu nebo selhalo dané zařízení, kterým vlastně přenášíme ty data. A chceme vlastně aktivní sledování vibrací v blízkosti kabelu optickými vlákny, což nám zamezí včasné zamezení vlastně přerušení optického kabelu a v kombinaci vlastně se sedené vlastně aplikacemi je možnost vlastně zkrátit dobu výpadku, že dojde k přepnutí vlastně na záložní linku ještě před překopnutí optického kabelu. Tuto ukázku vlastně demonstrujeme vlastně tady na konferenci tím jedním demíčkem. A na druhé části toho slajdu vlastně jsou zhrnuty vlastně metody pro snímání vibrací pomocí vlákna nebo vláken. Jsou známy tři metody, takzvané fázové citlivé OTDR-ko, polarizační metodou nebo interferometrickými metodami. V tabulce můžete vidět srovnání jednotlivých metod ohledně citlivosti, počtu požadavků na vlákné měření, jestli je možnost z jednoho konce dosah, jestli je možnost tou metodou lokalizovat dané místo, kde dochází k nějakým vibracím a samozřejmě cenu, jak systém je nákladný. Zhruba někdy na přelomu nebo v roce 2018 jsme uskutečnili nebo jsme ověřili interferometrickou metodu na reálné trase. Jednalo se o městskou linku mezi kanceláří, kde sídlím a jedním sálem, co máme v Brně. Vlákno bylo 13 km dlouhé, typu G652 a z jednoho konce jsme do toho vlákna lepali. Jsme klepali, což je krásně vidět tady na tom spektrogramu. Jednotlivé ty píky jsou vlastně zaznamenány tím klepání. Já se pokusím to pustit, jestli se mi to povede. Uvidíme, jestli to bude slyšet. Slyšíte něco? U téhleté metody to interferometru bylo zajímavé to, že se jedná opravdu o velice citlivou metodu, takže pak, když jsme zpracovávali ty data z toho měření, tak byl poměrně problém detekovat to klepání, jelikož vlastně jednalo se o reálnou trasu, takže vlákno jde pod zemí, přejíždí přes je položeno pod kolejemi, je někde na sálu, takže když jsme docházeli nějakým prostředníkům, tak jsme vlastně slyšeli všaké různé zvuky, třeba z klimatizace, jak jezdí šelina, takže byl pak problém najít přímo vlastně to ťukání, což kolega, který se zabývá softwarem a zpracováním, tak se mu to povedlo. Tady je vlastně porovnání dvou metod, vlastně polarizační a interferometrické, kde vlastně interferometrický systém má velkou citlivost, avšak v reálné síti je přímý signál velmi hlučný a vyžaduje naložení velkého úsilí k získání daných informací, co jsem řekl před chvilkou, a citlivost polarizačního systému je trošku nižší, ale slouží pouze pro detekci mechanických vibrací a signál není tak hlučný a lze ho lépe pak identifikovat. Poslední metodou, vlastně, kterou se zabýváme, tak je tak pomocí fázového citlivého OTDR přístroje. Zde můžete vidět, jak vypadá náš funkční vzorek. Jedná se o 4U řešení, vlastně princip je založen na Rayleighovho rozptylu. A co je velice důležité, aby byl použit vlastně kvalitní laserový zdroj se stabilní šířkou spektra, což zase vyžaduje vysoký výkon signálů. Zde můžeme vidět, že jsme udělali měření, chtěli jsme si ověřit, zda dochází k nějakým ovlivňování vlastně přenos dat ve 100 gigu, přenos času, přenos frekvence. Zde vidíme vlastně záměr z osy, vlastně zde je čas, vlastně signál z toho fázového OTDR-ka, datový přenos ve 100 gigu
a frekvence. A z náměru vlastně u 100 GHz přenosu vlastně pomocí BER, takzvané programování bytové chybovosti, jsme zjistili, že pokud vlastně výkon vlastně tady u ETFI přesahuje hodnotu 26 dBm, tak si můžeme všimnout, že dochází už k nějakému ovlivňování. Já vám děkuju za pozornost a jestli ještě budete mít chvilku čas, tak se můžete stavit u dem, který vlastně tam demonstrujeme.